za tu novou kariéru dostaneš 15krát gól v 95. minutě, což je na srdíčko. To tě na srdíčko, já mám arytmii srdce z toho. A taky 15krát dáš 90. To je zase euforie, jako když se ti narodí děťátko. Ale nejhorší jsou ti funkcionáři, kteří... Johnny, jak můžeš dostat v 90. minutě gól, vole? Co tam děláš? A rozumíš? A proto vždycky říkám, pánové, v závěr musíte držet balón jednoznačně, hrát nějakou tu čunču, nejlepší na jejich půlce, a pak ten gól nedostanete. No. Ale jsou někteří hráči, kteří, teda někteří brankaři, vykopnou balón, že? A dostaneme gól. Takže tohle je 95. minuta, to je nejtěžší pro trenéra. Ne? To je strašný stres. A ještě k té psychologii. Jednou mě chtěli dát psychologa, což mě urazilo, protože já jsem studoval fakultu tělesné výchovy, jako to je pět roku, jo? A já jsem to studoval 11, mám rekord tady v Praze. Každý rok dvakrát, abych to pořádně uměl, protože já jsem vlastně pětkrát tu psychologii, víš, takže si myslím, že jsou takové... Že jste nejlepší psycholog. Ano, psycholog amatér. A já jsem jenom chtěl říct, že tyhle ty rozhovory, vždycky jak trenér se diví, že v poslední minutě dostal góla, tak vlastně, kdyby jsme se vrátili v čase zpátky, 50 let zpátky, tak takhle to bylo a bude, protože statisticky, když se ten zápas rozfázuje, tak jsou tam úseky hry, kdy padá gólů víc a kdy padá gólů míň, a začátek zápasu, ty první minuty a konec zápasu jsou úseky, kdy padá gólů nejvíc, takže v podstatě to je jenom potvrzení čísel a statistiky a vždycky tam nějaký trenér je ten, který ten gól dostal, a ten je pak samozřejmě na infarkt, smutný, naštvaný, ale to je prostě normální jev. No. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.